Ahoj, vítám vás u pokračování do nového cyklu New Cycles. A máme tady Build and Technical Bootcamp. Dobře, to nepotřebujeme. Teďka potřebujeme tady materiály. Nevyrábím vůbec dřevo. Takže produkční budovy, lumber a potřebujeme další produkční budovu na dřevo. Tak, pneme si tohle. Tady už nám dřevo dochází. Já bych to možná viděl někde tady. A rovno tam dáme logisticky. Jako cestu. Nemáme desky. Výborně. To jsem chtěl vždycky. Teďka vyrábím papír, jo, ale potřeboval bych nějaký glas. Tady děláme klej. Nástroje. OK. Tak. Jasně, všechno bude. Příští 5 let se všecko bude. Přiřadíme tam nějaké lidi na desky. Máme jich dost nezaměstnaných, jo, takže je to v pohodě. A jdeme na to. Železo. Jsme na plný. Jídla. Ty brďo. Nevím, co s ním. Group travel. Accept. Přiberu. Ještě máme volných míst. Ještě 10 volných míst, takže jsme v pohodě. Tak, New Cycles 4, super. Kuchyně, což znamená, tady bychom to mohli upgradenout. A my vyrábíme... Bychom nevyráběli. Divný. Ty jsi na tom jak? Hele, dochází nám stromy. Tenhle brzo bude přestěhovat sem. A pěkně to tady vykácíme. Máme nějaký ty desky, takže co to chce po nás? Otevřít. Dobrý, tady jsme lehce protáhli cestu. Protože proč? Protože můžem. Desky bychom měli. Tohle. Glas. A já nevím, jestli glas máme vůbec vyzkoumaný. Vypadá to, že ne. 60 hodin. Zlato oblečení. Bychom chtěli to oblečení, že jo? Tak, to by se nám mělo lehce zkoumat. Tím pádem by měla její morálka našich pracovníků pak stoupnout. Build Technical Bootcamp. Kde to může být? Utilities Technical 95. Dobře, tím pádem jim potřebujeme napřed postavit další windmill. Ale už to tady smrdí, že si zbytečně vyžíráme. Dobře, prdneme to sem. To můžem. My jsme si zvedli elektriku. Protože jaksi hodně už nám to tady žere. Co to máme tady vůbec? Tak tady nám teďka nic se neprodukuje, jelikož jarní cibulka a nebo bylinky. My chceme ty bylinky. Bylinek si myslím, že máme dokonce privela. Herb 2300 plně na parádu. Produkujeme 28 jídla jenom. Yeah.
je. Nové regulace, super, super. Technical bootcamp, můžeme. Takže, technical bootcamp. A ten bych klidně viděl tady. Nevím, co to dělá, uvidíme. Ha! Všecko je to pro mě nový, všecko je to pro mě nový. Nula za den. Jak to, že netěžíme dřevo? Máme object complete. Nula craftsman. Nevím, co dělá, ale vypadá to zajímavě. Vypadá to zajímavě, budeme chtět dva aspoň. Konec čtvrtého roku, super, super. Co ten náš výzkum ještě stále probíhá? Development complete. Můžeme dělat tohle? Stable roots, nemám. Takže musíme vyzkoumat stejně tohle, jo. Výborně. Pak půjdeme na to sklo, začíná nám jaro, mělo by všechno fungovat. A co ten camping? Dobře. Field. A já ti teda dám panečku sem. To by mohlo být. A teme dáme teda demolish. Tím pádem jsme měli konečně zase nějaké dřevo mítí. Dobrá. 7 a 2 konzumujeme. Dobrá, co to jídlo? Hodně, hodně špatný, hodně špatný. Máme tady nějakou vylepšenou kuchyň. Expansion, tady máme, ne, store, tady, kitchen, bakery. Budeme potřebovat tady, do toho se dostat brzo. A 900 papíru, a co to chce po mně? Coast. Cihla nějak. Briky. Takže utility, kde můžeme dělat briky? Počkej, to bude v production. Kiln. Ne. Tady, ano, briky, glass. A to bychom mohli dát. Klidně sem. OK. Z lidí si děláme tady nějaký inženýry. Dobrá, nevím, čemu to zatím bude. Dejme tomu. Dejme tomu. Tak, další věc, potřebujeme začít vyrábět to oblečení, protože furt mi to píše, že ho nemáme. Prdnem tě sem, tam ti dáme cestu samozřejmě, jak jinak. Takhle. Briky, raz, dva. Pět, no power.
Minus 80. Vynikající, ne? Možná by to chtělo vymyslet nějakou jinou elektrickou možnost získávání. Máme tady něco? Mind building? To ne. Tady. Super. Twitch. Wind turbine. Water pump. Výborně. 175. Ty kráso. To spotřebováme. Skupina travel accept. A měli bychom začít řešit teda jídlo. A hodně rychle. Hodně rychle. Ty nemáš nic, co by mě zajímalo. A čeho máme dost? Fish nemáme. A dělá 8 za 2 hodiny. Tak, jak jsme na tom s tím jídlem? 28 jenom. To je blbost, tam musí být víc. Clothing. Čekáme na nějaké ty briky, už pomalinku to tam dodáváme. To je taky důležitý. A začíná to být peklo, jako člověk si řekne. Taková míru milovaná hra, hovno. To bude chtět taky elektriku, podle mě. Voda. Voda. Tady máme nějakou studnu. Klidně můžeme dát sem. Jsme na tom špatně. Musíme začát tady trošičku to dávat dokupy. Oblečení, no power, no worker. Nejde tady k někoho? Nedá se v kuchyni určit, že by tam šel engineering. Super, jasně. Všecko bude, pětý rok za náma. New cyklist, 5. Super. A my jdeme zkoumat dále. Potřebujeme, máme glass, písek. Tohle já bych chtěl se rychle dostat k té kuchyni. Switch. Nemáme ty briky. Build static, basic mine. Dobře, na to máme v tuhle chvíli. Na to máme. Minus 70, ty kjáso. Ale konečně bychom mohli mít i nějaké oblečení. Za den. Co to jídlo? 72 za den. Výborně, hele, takže jdeme návrh. Jdeme návrh s jídlem, s vodou, jdeme nahoru.
Nový Marstone. Díky, díky. Tak, bronz ingot. Ty krávo, my tady máme toho. Produkuj sklo, produkuj. Bronz. Já bych mohl tady začat dělat to sklo. Nemám výzkum. Děláme aspoň ty briky. Regular for lover free. Build coal generator, prdio, ale coal generator. Kde jsme to viděli? Tady, ne? Water pump. Coal generator, OK, tak to jsme ještě daleko. Tak. Nemáme stále tu elektriku, minus 70, do pytle práce. Utilities, wind turbine a musíme to fuknout sem, nedá se svítit. A dáme tam rovnou dvě. Výborně. Ježiš, furt po mě, co po mě chce. Frontiers. Já bych mohl udělat tady zase start training. 600 papíru. A tak dobře, minus. Dobře, máme možnost. Tady můžu dát, nemůžu. Tady můžu dát, nemůžu. Tady taverna. Nemůžu. Prostě. S vodou jdeme mírně nahoru, jídlo mírný, neboli lepší optimismus. Tady by mohl, nemohl. Nemohl, tady jednoho máme zaměstnanýho. A mohl bych tady zrovna těžit dřevo. A písečná bouda nebo něco. No, tak to nás teďka trošičku smete, podle mě. Nevadí, já už nemůžu. Brďo, tak to teďka... Jasný, hierarchie, pojďme do toho. Hele, musíme se teďka zamyslet. Budeme chvilku přemýšlet, jak z toho ven. Smithing. Resident Store. Basic mine. Water pump. Hezky. Production kitchen. Ne, furt. Maintenance, story, cementary 2. Já bych potřeboval ten deep coal mine. Nejde upgrade note. Tady už to je téměř vytěženo. Takže my možná budeme muset jít do toho stable. Maintenance build, smelting, residence, kitchen, tady to je store, garden, store. Water pump, ty krásov, kde to může být, ale nebyl už tady náhodou. Basic mine.
Field Camp. Takže by to někde mělo být. Basic My. Tak jsou slepej nebo jenom blbej? Mám ho vyzkoumanej. Tady. Jo, to je jakože to je takhle hlubiny dolí. Tady nemáme nic, tady máme jenom povrchový. Takhle tebe můžu tím pádem demolišt. Ne, zkusíme počkat, jestli mi to nedáš nějaký vylepšenej. Právě mi došlo železo. Takže musíme dát tady field camp. A dáme tam těžit železo. Jak jsme na tom? Jídlo v pohodě, voda. Ne, dobře. Oblečení nerábíme, proč? Leather. Já nemám leather. Máme. Vyrábíme oblečení. Healing. Security. Já bych chtěl upgrade, no. Bohužel. A máme už někde security. Scout Guild. Explore, to nechci, já chci nějaký security. Kdy mohlo by... Tadyk. Infirmary. Residence. 1000 elektriky máme teďka. Co ty máš? Nic. Ale mohl bych koupit od tebe... dobrý. Dobrý, koupili jsme nějaký železo, tím pádem by se nám to tady mělo rozběhnout, ta stavba. Tak, vodu pořešit. Vodu ne, voda jsme dobrý, jídlo jsme dobrý, oblečení a nic moc. Chceme železo. Žít v tuhle chvíli. Železnou rudu máme, ale proč se mi nevyrábělo teda? Asi to chtěl jenom. Asi to chtěl jenom vyčkávat, dámy a pánové. No. Takže, další výzkum. Tady to máme, tady to máme a máme maintenance building. Takže udržba. A kabely. Smelting.
Rezidence, pojďme do těch rezidencí. Co nemáme? Papír. Papyrus. Papyrus nemáme. Dobře, budeme muset vyrobit více papyrusů. No, teďka tady máme teda Deep Coal Mine. Píš mi to tam, kde mi to psalo aspoň. Železo. Full storage. Jak nemám výzkum? A neprodukujeme elektřinu. Lighting. Čekej, co toto je? Jsem se lekl. Zima, zdraví, full storage, minus 130 energie, voda nám dochází, i vynikající. To nechápu, co to je s tím výzkumem. Klidně mi to napište, to budete chápat líp. Dáme studnu. Teď nazvá to ještě jakž takž. Výborně, voda se nám rozběhla mírně. Máme jaro, nemáme energii. Minus 10, ještě nám chybí 10. Takže production, podpora, wind turbine. Já, hej. Mám pocit, že jedu nějak moc rychle a nestíhám pak nic. Glass, bronze, objective filed. Nezajímá. Tak, od tří lidí jsme asi přišli, ti nám utekli. Objective complete. Maintenance, ježiši kote, toho máme stavět. Skladiště, můžu to nějak rozšířit? Nemůžu. Máme papír, tak pojďme vyzkoumat ty lepší domy. A měl by mi to dát někde tady storehouse, OK. Škoda, že mi to aspoň nenapíše, co mám vyzkoumat, abych to mohl udělat, ale počítám, že to je storage mine. Jasný, všechno máme, nechci. Děkuji. A to nebyla dobrá volba. A jsme bez inženýrů. Do pytle. Výborně. Třeba stavíme. Všichni. Všichni hasit. Výborně, máme hotový výzkum na ty rezidence.
Já nemám vodu na to, abych to uhasil. Do pytle práce. Desky se jim přestali vyrábět. Zase kuchyň. Já mám pocit, že mi vždycky hoří jenom kuchyň. Dobře, oblečení nestíháme. Papír nic, nic, s vodou jsme na tom šunul. Co to chce? Next tire. Security. Já nevím, co to je security, jo? Pak mi napadá, pod čím by mohlo být security store, není vyzkoumán. Well, to určitě není, v production to nebude, příslušenství Basic Camp Tools, Cold Guard. Hele, já tady postavím. Studna produkuje, voda už je plná, jsme na hraní. Já fakt nevím, jediný Scout Guard. Scout Guild, to není, ale... Basic Living, Hunting, Power Grid, Simple Production Plan, Community Need. To byla taverna, jasně. Location, Cultivator Server. The prohlídka build. To určitě ne. Guardhouse. OK, tak tady to máme. Guardhouse, tady. Ale my chceme jít první na tu elektriku. Papír a železo. Lepší elektrika. Pojďme, jídlo z hubky. Tady nic, tady jdeme vyzkoumat. To je 200 papíru, to není dobrý. Už by to možná taky chtěl upgradenout, jo? Něco jsme vyzkoumali. Určitě nějaký maintenance. Maintenance by měl být. To tady ne. Že už by to bylo ve dvojce. Ty kráso. Ale pod mě to bude potřeba. Hele, dobrý, na jakou vodu to bude chtít? Jo, najednou nestíháme zase s jídlem. Chvilku stíháme, chvilku nestíháme. Som z toho voláký zmetěný. Dobře, 100% naplněnost, sklady, to je špica, to je špica. Elektrika 110. Takže já potřebuju na ten pokročilou železný ingoty a 580 papíru.
Briky mě nezajímají, to mě tady, toto mě zajímá. Den a za den. Jasně, že vezmu, furt je beru. Furt je beru. Bronze ingot, stick turbines, build coal generator, super, no to bych chtěl, ale máte smůlu. Máte smůlu, ty brďo, nemáme, co nemáme, ty železné ingoty, takže dáme k, tady tu pec, smelting. Dáme jí sem dozadu. Být, teďka bychom jim vlastně mohli dát sem. Máš? Nemáš. A to je na prd. Nechce. Nechce. Chtěl bych železo, ale to nemáme. To nemáme. No. Glas. Dopomněl jsem na to sklo. Nemáme vodu. Počkej, nemáme už hlubokou studnu? Nemáme. Problém bude s elektrikou. Tak, měli jsme začát trošičku líp železo pustit. Aby jsme mohli udělat tenhle výzkum, tak potřebujeme 48 železa. Jakmile trošku vypustím, tak půjdeme hned sem. Storehouse. Guard, storage house a store. Jídlo si myslím, že zatím řešit nemusí. Teoreticky to sklo, ale chce to po mně písek. To je refill, ne, basic, coal, pit. Brďo, kam s pitem? Sem. Vůbec, přijímám úkoly, vůbec nevím, co s tím mám dělat. New regular, jo, jasně. Tady si to stavíme, měli bychom mít ten písek. A tady těžím klej. Kleje si myslím, že mám až v tuhle chvíli. Klej 350. Hele, jak jsme na tom s železem? Na prd. Na prd jsme s tím. Tak a jdeme písek. Nemáme elektriku. Sedmý rok je za náma. No, ale já si myslím, že bude na čase to krouhnout. Já bych byl rád, kdyby mi tam prostě z ničeho naskočilo, ale... Já bych mohl chviličku zpomalit výrobu. Těch nástrojů. Zase nemáme jídlo. Produkujeme 9, jak je to možný? OK, storage.
Storage. Stockpile. A je to akutní. Je akutní stockpile, prosím vás. Jdeme na toho. Kurně, to zase bude dlouhá epizoda. Já se omlouvám, ale to je, jsem se to zažral. Pojďme. Je to tady. Dobrý, zvedli jsme si storage. Tím pádem bychom měli začít produkovat nějaké jídlo, nějakou vodu. Aha, analyzuj, super. Analyzuj. Coal. Výborně, tak to mi úplně hovnu. To je mi úplně k hobnu. Ale přišli jsme na to a jdeme na tu elektriku. Hluboká vodní pumpa by to měla být. Water pump. Tím bychom měli mít vyřešený problém potom. A možná bychom měli teda dát postavit toho skauta. Jop. Smoke. A dobrý. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Ale měli bychom konečně, tady jsme v pohodě, jídlo jde nahoru. Hele, máme sklad. Jasný, už to tady bylo jednou řešený. Zavřete si okna a nebudete mě smrat. Ty turbíny půjdou upgradenout? Hele, upgrade to next tire. Thin wire. Yupi, yeah. Thin production. Forge. Smithing. A production, tin. Že já to nemám vyzkoumaný. Bronze, tin. Bricky nemáme. Výborně. Výbordelně. Je to krapné. Výborně, počasíčko. Tornádičko. To na mě co bude hořet, že? Vytvoř s tým 1. Minus 145, takže podpora, jdeme, turbíny. Ale ještě to musím nějak tady vydržet. A
Máš železo? Máš. Teďka už ho nepotřebuju. Iron Basic Tool. Asi, kamaráde, nic. Rozumujem, produkujem. Ještě tady máme něco. 1,5 dolů. Nebo hromady, nebo jak bych to nazval. Minus 225, tyjo, to je tím... ...počasíčkem. Minus 105. Grupa Travel Accept. Hele, lidi mi zdrhají, lidi budou. No jo, hele, já to tady dneska ukončím. Takže vám díky za sledování. Nemám... ...briky. No už. Briky se nám tvoří. S vodou jsme v pohodě, s jídlem jsme relativně v pohodě. A je to. Tak, tým jedna. Okay. Nechápu to, co to dělá, ale necháme jich v ruku. Měli byste mi to tady projít hezky a zjistit, co kde je, jako když už bych. Ne, nevím. Nevím, co si mám dělat. Nevím. Chceme dělat ty wiry. Jo, ale na to potřebujeme bronz, copper ingot. A já možná teďka chvilku budu vyrábět... Nemáme látku. Tenet. Ježiši. Tady. Tenet header. Bude to tady. Bude to tady. To jsme v pohodě, to jsme v pohodě, s oblečením jsme v pitli. Konec rok 8. Dneska nám to jde. Dneska nám to jde. Až se sám divím. A ani se mi nechce končit, jako tohle bych dokázal hrát neustále. Tak, látka, dřevo, kůže, bylinky. Bum, máš to tam, kamaráde, pracuj, pracuj a mít honey. Nemáme honey. Tím pádem bychom měli být v pohodě v oblečení, OK. Tady dáme lidi, kopra, těžba. Resource. Já si myslím, že tady Forge Copper Mine, ale musím to někde natěžit. Kill, tady ne. Výzkum. Well Pit, Basic Mine, Field Camp. To mi nemůže copper. To musí být Basic Mine. Analýza depozit, analýz depozit. A tady postavíme normálně cestu.
Ale to jako nedod... tady. Iron. Kopr. Výborně. Takže jdeme na kopr. Kopr. Ore, ore, ore. Nemáme volný lidi. Železa máme dost, takže ty se budeš soustředit, ne. Kdo může dělat? Tady ten ne. Kopr. Production kiln. Tyjo, ta elektrika. To je děs. Ještě někde můžu. Už není kde řešit elektriku. Máš něco? Kopr. Kopr ti kašlu. Kdybys měl hotovej kopr, tak možná. Chybí suroviny. Chybí elektrika. Děkuji. Chybí dělnici. Chybí suroviny. Ještě něco někde? Tady analýza depozit. Dobrý. Kopr a on může dělat ještě cín. Tin. Co ještě tin naj. Iron. Iron. Měď. Železo, železo, železo. Super. Tady to stáhneme na jednoho a tady vůbec nebudu dávat. Mám vyzkoumanou bronz, nemám. Nemám cíle. No nic, ale jak říkám, dneska tady končíme a někde zase nemám, jsem se bylo, napište, ohodnoťte a příště zase. Cycle, darec.